Stojíš tam, v tichu, které je hlasitější než jakýkoliv křik. Místnost je aréna a vzduch je tak hustý, že by se dal krájet. Každý stín tančí, jako by měl vlastní zlou vůli. Pak to přijde. Jedna jediná slza. Neslyšně se kutálí po její tváři, bledé jako mramor ve mdlém světle. Není to jen voda. Je to tekuté stříbro, které se formuje do zbraně. A ty cítíš, jak se ti půda pod nohama propadá. Jako by se celý svět naklonil a ty ztrácíš rovnováhu. Instinkt křičí. Musíš to napravit. Okamžitě. Tvá mysl závodí. Co jsem udělal špatně? Co mám říct? Každé slovo, které se ti dere na jazyk, se zdá být jako rozbuška. Mlčení je agonie. Promluvit je riziko. Cítíš se v pasti. Vina, chladná a těžká, ti se dá na ramena jako sup. Chceš to spravit, musíš to spravit. Ale jak? Každý tvůj pohyb jen utahuje smyčku. Zastav se. Zhluboka se nadechni. To, co prožíváš, není obyčejný smutek tvé partnerky. Toto je psychologický test. Nevědomá, ale smrtelně účinná hra o moc. Od dětství nás učí, že slzy jsou znakem slabosti, zranitelnosti. Ale to je jen polovina pravdy, kterou ti nikdo neřekl. Ta druhá polovina je mnohem temnější. V dynamice moci se slzy stávají tou nejúčinnější zbraní. Zbraní, která nepotřebuje zvuk, aby zasáhla cíl. Zbraní, která obchází logiku a míří přímo na tvé nejhlubší instinkty. Cílí na tvůj prapůvodní program ochránit, napravit, podvolit se. Je to hacknutí tvé mužské podstaty. Tvá síla je obrácena proti tobě. Říká se tomu ozbrojená zranitelnost. Použití symbolu slabosti k získání absolutní kontroly. Není to nutně vědomé, často je to naučený vzorec chování, který prostě funguje. Představ si Tomáše, muž, který miluje Evu. Jeho láska je jeho svět. Ale postupně se jeho svět smršťuje. A on ani neví proč. Jednoho večera se chystá ven s přáteli. Dlouho se neviděli. Na jeho tváři je záblesk radosti, zbytek starého života, který si sotva pamatuje. Když to řekne Evě, její úsměv pohasne. Nezmizí úplně. Jen se stane křehkým jako sklo těsně předtím, než praskne. Aha, řekne tiše. To jediné slovo visí ve vzduchu jako jed. Tomáš se okamžitě cítí provinile. Co se děje? Ptá se, ačkoliv už zná odpověď. Nic, odpoví ona. Ale její oči se začnou lesknout. Představení začíná, brzy se objeví první slza. A pak další, nekřičí, nevyčítá, jen tiše pláče. A Tomášův svět se hroutí. Každá kapka je jako úder kladiva do základu jeho odhodlání. Cítí se jako netvor, sobecký padouch, který opouští svou milovanou, aby se sobecky bavil. Obraz sebe sama, který mu její tichý pláč maluje, je nesnesitelný. Zruší plány, zůstane. A v tu chvíli, kdy Eva setře poslední slzu a slabě se usměje, Tomáš ztrácí další kousek sebe. Vyměnil svou svobodu za její dočasný klid. Toto se stane znovu, z jeho koníčky, s návštěvou jeho rodiny. S každým rozhodnutím, které neklade její pohodlí na první místo. Slzy se stanou neviditelnou zdí kolem jeho života. Eva není nutně zlý člověk. Možná si ani neuvědomuje plný rozsah své moci. Dělá to, co funguje. Naučila se, že její slzy jsou silnější než jakákoliv prosba nebo argument. Tady je ta brutální pravda. 99% mužů tento test prohraje. Protože reagují na povrch, ne na jádro. Reagují na slzy, ne na psychologickou hru, která se za nimi skrývá. Myslí si, že jejich úkolem je zastavit pláč, že jsou dobrými partnery, když to dokážou. Ale to je fatální omyl. Je to past, kterou na sebe líčí sami. Úkolem není zastavit slzy. Úkolem je pochopit, proč tečou. Je to skutečná drtivá bolest, nebo je to podvědomý manévr, jak získat kontrolu, když slova selhávají? Ten test nespočívá v tom, abys ji utěšil a podřídil se. Spočívá v tom, abys zůstal pevný, ne chladný, ne lhostejný, ale pevný. Kotva v její emocionální bouři. Když Tomáš zrušil své plány, neuklidnil Evu v dlouhodobém horizontu. Jen jí potvrdil, že její slzy jsou klíčem k jeho vůli. Že její emoce mají větší váhu než jeho potřeby. Nechtěně jí naučil, že tato strategie funguje. Vytvořil monstrum, které ho teď požírá. Monstrum zrozené z jeho vlastní touhy po harmonii. Jak tedy projít tímto testem? Jak zlomit cyklus a znovu získat svou sílu? Není to o boji, je to o vědomí. Krok první, pauza. Když se objeví první slza, nedělej nic, nereaguj, jen dýchej. Vteřina ticha z tvé strany může změnit vše, vrať sobě kontrolu nad reakcí. Krok druhý, uznej, neřeš.
Místo jí neplač nebo proč pláčeš, prostě řekni klidně. Vidím, že jsi smutná. Tím uznáš její emoci, ale nepřebíráš za ní zodpovědnost. Potvrzuješ její pocit, ale neplatnost její taktiky. Říkáš, slyším tě, ale neříkáš, dostaneš, co chceš. Je to jemný, ale zásadní rozdíl. Krok 3. Drž svou hranici. Láskyplně, ale pevně. Po uznání jejich pocitů zopakuj svůj záměr. Je mi líto, že se tak cítíš. Moji přátelé jsou pro mě důležití a já ten večer potřebuji. Vrátím se brzy a můžeme si o tom promluvit. Těmito slovy nabízíš bezpečí a spojení, ale ne na úkor sebe sama. Odděluješ její reakci od svého rozhodnutí. Krok 4. Připrav se na bouři. Když starý vzorec přestane fungovat, reakce může být silnější. Pláč se může změnit v hněv nebo výčitky. To je finální test. Zkouška tvé konzistence. Pokud v tuto chvíli ustoupíš, všechno bylo zbytečné. Zpráva, kterou vyšleš, je: musíš jen víc tlačit, abych se zlomil. Ale pokud vydržíš, zlomíš vzorec navždy. V tu chvíli se dynamika mění. Už nejsi loutka v jejím emocionálním divadle. Jsi partner, který respektuje její pocity, ale také sám sebe. Jsi muž, ne chlapec. Její slzy mohou být zbraň. Ale každá zbraň je účinná jen tehdy, pokud neznáš její mechanismus. Pokud nevíš, kam míří a jak ji odzbrojit. Teď ho znáš. A to ti vrací veškerou moc. Ne moc nad ní. To nikdy nebylo cílem. Ale moc nad sebou samým. Moc nad svými reakcemi. Moc nad svým životem.